Pojedeme určitě rovnou, tady není kde. No, no ale nenalezeš, že jo, protože tady je celý blok baráků, takže nenalezeš na téhle straně. Musíš tady přejít most. No ne, jako tady vylezeš, ale nenalezeš zpátky, že jo. No pod mostem nenalezeš, ale. Teda na druhé straně. Tam musíš tady to obejít celý. A na zahrádku. Tady hrábně prosím, ať nejedeme na smělčinu. Hodnej. A nalézt, víš co, tady jsou všude soukromí zahrady, tady nemáš kde nalézt. Tady prostě to musíš jet. A nebo stáhnout. A tam, jak jsou vpravo ty lidi, tak to můžeš stáhnout a přejít. Tak tady se připrav, že se namočíme. Tričko. To se asi nenamočíme úplně celý, ale možná se namočíme úplně celý. Toho se asi bála, viď? To snad ne. Ještě to můžeš tamhle ti můžu vyložit, jestli chceš. Ale je tam takový vracák. Přesně dá. A už tam spadnul. Středem a pak doprava za ním. Počítej s tím, že se můžeme udělat. Právně trošku prosím. Nejedeme úplně. Já bych to základl víc doprava. Ty vole, ne? Sledám, tak jsme prdeli. Drž se! Tatičko, drž se! Jo. Co? Au. Skoro! Drž se! Hezky! Pojdeme dáme tady. Ne, dobrý. Asi dáme se někam na mělčinu. Hezky! Ale jestli tam skončíme jediný. No je to tam, jak se točíme. Co? Asi jo. Počkej, za lodí. Pustí Petrovi. Třeba. Ale jsme jediný, co jsme se udělali, tyjo. Jo, tady drž tričko. Ostatně je přivázaný. Jo. Hele, my jsme jediný. Pojď. Udělali přesně to, co vy. Dobrý. Počkej.
A vytočíme. Tak na druhou stranu, pojď. Jdeme. Jde na stranu. Nás to. A ty nenabrali tolik. Sakra.